Rekonstrukce tělocvičny Střední průmyslové školy a obchodní akademie začala na jaře. Byla položená nová podlaha, instalováno LED osvětlení, systém vzduchotechniky a prvky pro zlepšení akustiky. Modernizované je také zázemí tělocvičny, kabinet, šatny, toalety a sprchy. Po 25 letech jsme tu halu zase posunuli na špičkovou úroveň a hlavně bude to sloužit 700 studentům, které tady jsou, a taky veřejnosti. Finančně celá ta stavba stála 7,5 milionů. 60% šlo ze sportovní agentury České republiky, no a zbytek dofinancoval Zlínský kraj ze svého rozpočtu. Školní tělocvična byla vybudována v roce 1997, od té doby nebyla modernizována a některé její části už byly ve špatném technickém stavu a neodpovídaly současným požadavkům. To navyšovalo náklady na její údržbu a provoz. Ono je to velice těžké v těch vlastně napjatých rozpočtech samospráv, krajů, obcí, tak najít prostě peníze na takto velké investice. A právě to, když stát prostřednictvím Národní sportovní agentury vypíše nějaký dotační titul na opravu infrastruktury, tak to prostě výrazně jako nasměruje a dá impuls k tomu, abychom jako kraj dofinancovali, což se vlastně třeba tady konkrétně podařilo. Mít možnost využít kvalitní sportoviště považuje vedení školy za velmi důležité právě teď, kdy je po období mnoha omezení způsobených koronavirem nutné, aby se mládež opět vrátila ke sportu a pohybu.